Čau lidi, tady Ulby. No, sice už to je nějaký pátek, co vyšla ta druhá část novýho animovaného Batmana The Long Halloween. Ale to mě neodradilo to, abych pro vás připravoval svoje nespoilerové dojmy z tady toho nejnovějšího netopířího dobrodružství. Ale, ještě než se podíváme na tu samotnou recenzi, pojďme se podívat na sponzora dnešního videa. Takže teda typu, že každý člověk, ať už komiksový nadšenec nebo někdo tady tím médiem nepolíbený, někdy slyšel o temném rytířovi z Gothamu, který se prohání po noční obloze a zase vás strach do srdcí padouchu. Efektivní mlávání rychlostí, ale přece jenom, kdyby se někdo odvážil položit tady tu otázku. Kdo je Batman? Tak není nic jednoduššího, než si přečíst detektivovi nejslavnější dobrodružství v právě nově vydaný koleci Legenda o Batmanovi, který pro vás připravovala firma D'Agostini pod licencí DC Comics. Tahle ta ucelená kolekce pokrývá celý Batmanův život, od jeho tragického zrodu až po vzdálenou budoucnost. V této kolekci najdete takový klasiky jako Nightfall, Kameňák, Smrt v rodině, ale i třeba méně známý, kdežto o nic méně zajímavý příběh jako třeba Tváře smrti, Rok nula, Zrozen k zabíjení a další. To všechno samozřejmě v moderní kresbě, kterou vytvořili špičkoví umělci. Pokud třeba znáte Batmana jenom z filmu, tak i zde najdete takový komiksový příběh, který sloužil jako inspirace pro jeho úspěšný filmový adaptace. Kolekce po dokončení celý sbírky sestaví krásný grafický příběh na hřbetu knih, jak už jste u tady těch kolekcí zvyklí z ostatních nakladatelství. Pokud vás teda tady ta novinka zaujala, tak není nic jednoduššího, než se podívat na stránky www.diagostini.cz/batman, kde po zadání speciálního kódu BATMANPRO obdržíte dárky navíc. Jaký dárky? No, klikněte na ten odkaz a zjistěte si to sami. První číslo vychází za akční cenu 49 korun. No ale teď se teda podíváme na tu samotnou recenzi. Jak už teda možná tušíte, tak Batman, dlouhý Halloween, je adaptace slavního komiksového stejnojmenného příběhu z pera Jeffa Loeba a štětce Tima Sale. Stejně jako adaptace Návratu temného rytíře, tak i dlouhý Halloween je rozdělený na dvě části, čímž teda vzdává svýmu předobrazu hold, protože si nedokážu představit, jak by se tvůrci popasovali s případem svátečních vražd, který se táhnou celý rok do klasických 80 minut. Díky té další stopáži teda dostávají ty ostatní postavy z Batmanovského světa dostatečný prostor, aby si nám objasnili jejich motivy, touhy nebo třeba i obavy. Máme tu teda to hlavní trio, Batman, Jim Gordon a Harvey Dent, ale Batman teda skříží cesty i s Falconovic familií, Catwoman, Jokerem a mnoha dalšími z Batmanovy záporácký sebranky, jako třeba Mad Hatter, Solomon Grundy, Poison Ivy a další. Ale i přesto, že se ve filmu objeví spousta záporáků, tak nejvyšší vývoj rozhodně dostane teda postava Harvey Denta, ze kterého teda všichni víme, že se jednou nestane Two-Face. Jeho představitel Josh Duhamel teda odvádí jako perfektní práce s tím hlasem, kdybyste nevěřili, že tu postavu Harvey Denta a Two-Face nedabujou dva lidi. Navíc teda pokud je někdo z vás jako fanoušek toho animovaného Batmana z 90. let, tak si můžete všimnout výrazný podoby s tím hlasem Richarda Mala, který teda daboval právě toho Two-Face v 90. letech. Once my boys and I get down to the ground, I'll use it to set off that dynamite. Unless, of course, the coin says different. What do you say, Batman? Feeling lucky? Dent! You're alive? He's no longer running this operation. All right. That's enough. Relax, Jim. I'm not here to kill Maroni. No a když už jsem teda trošku nakousil ten dubbing, tak jako obecně řeknu, že ten je vcelku slušný, kde všichni ty dabeři teda odvádí jako poctivou práci. Novým hlasem pro Batmana se teda stala ta hlavní hvězda seriálu Supernatural, Jason Eccles. Ten sice jako moc nepracuje se svým hlasem, aby třeba oddělil Batmana od Bruce Wayna, ale jelikož se v tom příběhu jeho playboyská persona moc nevyskytuje, tak se to dá jakoby překousnout. Jako možná je to teda mnou, ale kdykoliv neslyším z Batmanovo animovaný pusy hlas Kevina Conroy, tak jsem prostě nespokojený. I am vengeance. I am the knight. I am Batman. Ale opět teda řeknu, je to Batman na začátku své superhrdinské kariéry, takže narvat tam skoro 70-letýho Conroy by bylo už možná trošku přes čáru. No a pak tu teda samozřejmě máme ještě Troy Baker, který se opět střihnul Jokera s nádechem Marka Hamilla. Přesně jak to mám rád. Proof stunt Joker? No, wait, that one's right. Pokud bych se teda měl zmínit o té animaci, tak ta je stejná jako v těch nových animovaných filmech Superman, Man of Tomorrow nebo třeba Justice Society, World War II.
kterou jako osobně moc těma extra tlustýma černýma čárama nemusím, ale po nějakých 10-15 minutách si na ten styl už prostě zvyknete. Nejvíc mě teda mrzí asi, že se tvůrci jako nesnažili okopírovat tu krásnou temnou kresbu Tima Sale'a, kterou považuji za jednou ze svých top 5 nejoblíbenějších kreslířů vůbec. Jako možný negativ v tom třeba taky vidím v tom, že ne pokaždý je ve filmu třeba poznat, že jsme přeskočili do toho jiného svátku a za mě rozhodně by v tom filmu prospěly nějaký vydělený kapitol, jako to třeba dělá Quentin Tarantino. Takže tenhle dvoudílný příběh teda věrně kopíruje svůj komiksový předobraz, ale přidává i něco navíc, aby i komiksu znalí čtenáři dostali něco extra navíc. Za mě se teda jedná o trefu do černého, kterou by měl vidět každý fanoušek Batmana. A obecně se ten nejnovější přírůstek do netopíří rodinky může hrdě zařadit mezi takový velikány jako třeba The Dark Knight Returns, Batman Under the Hood, nebo třeba Batman Mask of the Phantasm, nebo aspoň těsně za ně. Takže tady ten snímek rozhodně doporučím svým přátelům. Takže to by bylo teda všechno k mojí nespoilerový recenzi. Vy mi teda do komentářů napište, pokud jste teda film viděli, jak se vám líbila tady ta adaptace dlouhého Halloweenu, a po případě, jak byste ji třeba porovnali právě s tou komiksovou verzí. A můžete mi třeba i přidat do komentářů, jaký třeba animovaný Batman se vám nejvíc zatím líbil. A kdyby to teda s tím bude všechno, tak se mějte a čus. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.